Tak to vy máte na alkancu? Máme hezčí a máme delší. A bez třístek. Natáčíte? Jo. Uděláme voodoo a budeme se jít lamit po večere. Peťo, idem zápasit s Martinkou. Ideme zápasit s Martinkou. Nemusíš mě tam zabíjet, jo. Já musím rychle, protože já nevidím. Nevidím, no ale jo, vidím. Já tam dělám tyku, Hej, tak za to. Co nám jich dají? Sakra, musím nějaký vymazat. Hej, ty tohle. Zatočte. Kolikrát dáme do Co myslíš, že dělám? 20krát, teď se motaj. Tak jo. 3krát. No, stačí. No, dobrý. Já připravit. Pozor. Teď. Stop! Díváme od pitbule. Ještě dělám Tak se je Já potom se koukám taky, víš. Nám jenom tady máš brýle.